jako děláš? Jsi spotřel, ne? Co jsi udělal? Starší řidič, který byl pobodán a s těžkými převezen do nemocnice. To je strašný tohleto. Co se stalo? Někdo mu vypíchnul oči. Komu? To už je druhý případ. Kdo tohle může dělat? A jak vypadá ten Valek? Docela sympaťák. Takže hezký. Je sympatický. Myslím, že mu je kolem 36. Mladší než já. No a co? Když ti píše, že by se s tebou znovu rád viděl? Ne, prosím tě. Je to jenom kolega. Můžeš si s ním jenom tak povyrazit. Povyrazit? Mami, na tohle já přece nemám čas. Lidi, ale na to musíš mít čas. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Pan ředitel je u sebe? Pan ředitel... Pan ředitel Weiss. Ne, teď odešel. Tak já se ho někde najdu na chodbě. Děkuji vám. Prosím. Zdravím vás, pane řediteli. Pane kolego, já vás zdravím. Dobrý den. Tak kdy začneme ordinovat? Jak ordinovat? No, já mám na mysli vedení nemocnice. Vedení nemocnice? Ano. Já myslím, že jdete do důchodu. Říkal jste, že máte důchodový věk. Do důchodu jdete. Navíc, nemocnice potřebuje mladé, pružné, dravé osobnosti. Děláte si ze mě srandu? Proč? Vy jste mě podvedl. Já myslel, že jste mě volil proto, protože jste si myslel, že to je ta nejlepší volba, ne kolego. Pane Weissi, měli jsme dohodu. Nevím jakou. Neschle. Pane Šmíden, naše oddělení zatím tady žádnou recepci nemělo. Recepci myslíte vrátnici? No ano, vrátnici. A tak bych tady něco takového ráda od nového roku zavedla. Abych měla přehled o tom, kdo sem přichází. No jasně, myslíte, aby to tady někdo přes den hlídal? No, například. Takže byste mohl být každý den tady od 7 do 17 hodin. O víkendech ne. No a ostatní informace by vám sdělila paní účetní. No, v pohodě. Paní doktore, paní primářko, už vám někdy nějaký plázen? Ne. No vidíte, já jsem myslel, že jo. Teď, co se neslyšel o té kauze toho duch silnic. Duch silnic? Duch silnic, to je ten chlapík, co vraždí šoféry. Tomu se říká přeci duch silnic.
Ano, ano, ano. No, já budu muset už jít, mám schůzku s ředitelem. Takže můžu to brát tak, že jsme se dohodli. Jasnáčka, tak. Těším se na shledanou. Tak děkuji vám, paní doktorko. Není za co. Na shledanou. Na shledanou. Čekáte na někoho? Já jsem přišla za váma. A kdo vás za mnou posílá? Já sama. My jsme přišli o dítě. Byla u vás spolužačka mojí kamarádky, prej jste jí moc pomohla. To jsem ráda. Já vím, že jste primářka a máte určitě moc práce, ale já potřebuju pomoc. Teda spíš můj muž potřebuje pomoc. Tak manžela přiveďte. To asi nebude. Ono té chvíle nikam nechodí, jenom v noci. V noci? Od jaké chvíle? Od té chvíle, co se to stalo. Víte, my jsme byli báječná rodina. Šťastná. Můj muž byl už jednou ženatý, ale nepodařilo se jim založit rodinu. On si strašně přál syna. Pořád o tom mluvil. Pak jsme se vzali a syn se nám narodil. Před 10 lety. Muž se mu hrozně věnoval. Trávil s ním veškerý volný čas, učil ho úplně všechno, od sportu až po matiku. Byli jako dva kamarádi, ne jako otec se synem. Jsme chtěli druhý dítě, to se nám dlouho nedařilo a já jsem otěhotněla až ve chvíli, kdy jsme to nejméně čekali. Jak to tak bývá. Před 5 rokem se nám narodila dcera. Tak co to má? Těšíš se? Jo. Fakt? Jo. Dobrý den. A koho se víc těšíš? Na mámu nebo na Rozu? Na Rozu. To je tak. Můžeš ti počítat Xbox? Jo. Jo. Fajn. Máme ekipu? Jo. Lékárničku. To taky. Hlavně na sebe dávejte pozor. Ale to říkáš pořád, mami. No. A vždycky říkat budu, broučku. Slyšíš, brouku? Dávejte na sebe pozor. Jo. A hlavně nezapomeň, že máte zítra školu a práci. Tak utíkej. A užijte si to. Ahoj, mami. Pa, pa. Užijte si to. Jo, čau. Výlety měl Tomík nejraději. Opatrně, zatáčíme, výborně doprava, jdem doprava, opatrně, kláky do toho. Doprava, jdem doprava, doprava.
Jste vy nebo váš manžel v péči nějakého odborníka? Ale to byste měli být. To, co se vám stalo, je jedno z nejhorších traumat vůbec. Já vím. Manžel se z toho nespamatoval dodnes. Od té chvíle, co se to stalo, prakticky vůbec není doma. Teda skoro. Dopoledne v práci. Celý odpoledne doma prospí. A večer odejde někam pryč, vrací se pozdě v noci. Každý den chodí tam jako by na hrob. Sedí tam celý hodiny. Nosí mu tam čerstvý kytky a povídá se s ním. Jsme tam nachytali nějaký mladý kluk, jak ničili okolní hroby a už je strašně zbyl. Byl jako smyslu zbavený. Já mám o ně strašný strach, paní doktorko. Paní Macháčková, opravdu by bylo dobré, kdybyste manžela přivedla. Asi nebude, já jsem si myslela, jestli byste nešla vy k nám. To je mi moc líto, ale nechodíme k pacientům domů. Poskytujeme péči pouze v ordinaci. A nevíte náhodou o někom, kdo by k nám šel? No, můžu se zeptat kolegů ze soukromé praxe. Prosím vás, zkuste to. Dále. Paní primářka Kellerová už je tady. Už je tady? No tak ať dál.
Přesnost není jen výsada králů, paní kolegyně. Dobrý den, pane řediteli. Můžu se posadit? Posaďte se. Děkuji. Mám s vámi domluvenou schůzku týden. Je to krátká doba na to, abyste si zorganizovala diář a přišla za mnou včas? Omlouvám se. Mám teď v ordinaci velmi vážný případ. Posttraumatický syndrom, smrt dítěte. Vy ho musíte řešit sama. Vlastně musíte, protože vy tam jiné doktory nemáte, že? Jednoho jste poslala na služební cestu. Neposlala jsem nikoho na služební cestu, ale na stáž. Postupně se tam vystřídají všichni lékaři. Všichni. A kdo bude sloužit? Vy budete sloužit? Když to bude potřeba, budu sloužit já. Ano, ráda za ně vezmu službu. Myslím, že každý má právo na to rozšiřovat si vzdělání. To jistě ano. I když bych nemusel, rozhodl jsem se, že vám pomůžu. Jedna moje velmi dobrá známá hledá práci. Je to perspektivní lékařka, ne sice z našeho oboru, ale doplní si vzdělání. Dodělá si vzdělání v jakém smyslu? V jakém bude potřeba, paní primářko? A jistě bude velmi dobrou oporou pro váš tým. Beru to na vědomí. Báječně. Ještě něco, pane řediteli? To je všechno. Naschledanou. Naschledanou. Barborko, příště budete na každém jednání se mnou. Já? No. Na jednání. Tak já myslím, že budeme dobrá dvojice. Jo, já si to přeju. Dobře. Kdo je vůbec duch silnic? Má to vliv na zvyšující agresivitu českých řidičů? Proč jsme vlastně za volantem tak agresivní? Lidunko, princezničko moje. Co je? Ty tady sedíš taková celá skoulená do sebe. Ne, to se ti zdá, tati, jsem přece. Stalo se něco? Ne? No tak se trošku rozvese. Podívej, maminka od 3 hodin od rána pekla, stojí u trouby. Jsou moc dobrý, mami. Jo, to jsem ráda. A ty do ní přestaň vandrovat, ty je unavená. Že jo, Lidy? Kdo tady vandruje? Ty vandruješ. Lidy. Ty nejsi šťastná, viď? Ale jo, tati, jsem. Jsem šťastná. Tady s váma. Dále. Ahoj, Lidie. Willem. Ráda tě vidím. Děkuji. Promiň, já tě nechci časově nějak omezovat, ale rád bych s tebou něco probral. Posaď se. Děkuji. Můj tchán přece může přijít kdykoliv. Já si myslel, že už se mnou třeba nebudeš chtít vůbec mluvit. Je mi trapně. Je mi trapně. Za něj. Nechápu to. Ty jsi přece nádherná. Inteligentní. Už jsem ti to říkal, ty jsi vzácný člověk. Já jsem byl se svou manželkou až do konce. Nikdy jsem ani nepomyslel na to, že bych mohl od ní odejít. Měli jste krásný vztah.
Nevím, po kom ten kluk je. Šílený to, ale to. A vůbec, kde tu holku potkal? To já nevím. Ty si to nezjišťovala. Jednou jsem se jela podívat tam, kde bydlí. Potkala jsem je. Tak už jsem se tam nikdy nechtěla vracet. Chápu. Už s ní chodí na veřejnosti všude. Všude ji táhne s sebou. Přátelé známí je potkávají a pak se mě ptají, co to má znamenat, tvůj syn už nežije s Lidií. Co mám na to říct? Ostuda. Ostuda celé naší rodiny. Ano, bohužel. Nemyslí si, že jsem mu to neřekl. Jasně jsem mu dal najevo, že to, co dělá, je hloupost. Že to nemůže dopadnout dobře. Že se mu to vymstí. A co on na to? Vůbec se neukázal. Nepřijel za mnou. Měsíce jsem ho neviděl. Lidie, prosím tě, ty rozhodové papíry rozhodně nepodepisuj. Nesmíš mu to usnadňovat. Už se stalo. Pochopila jsem, že když se mnou nechce být, tak mu v tom nemůžu bránit. Ty nebudeš bojovat o něj. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den, paní primářko. Já bych vás potřeboval na chirurgii, na konzilium. Mně? Vás. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Přijali jsme sem dnes v noci pacienta, kterého nejspíš napadl ten duch silnic. Duch silnic. O tom jsem slyšela. Nevěděla jsem, že ten pacient leží u nás. No, leží právě, takže to bude zas mediální masáž, kterou budeme my zažívat. Byl bych rád, kdyby všechno probíhalo v pořádku a potichu. Pacient je nejspíš ještě v silném šoku. Útočník mu nevratně poškodil zrak. Jedná se o staršího pacienta. Je schopen komunikace? Ano. Tak jdeme. Ano. Prosím, pánové. Kdyby bylo to všechno šílený. Jel jsem rychle, to uznávám. Vždyť jsem taky celý život toužil být pořádný, rychlý auto. Ale najednou mě přišlo nějaký jiný. A zastavilo mě. Vyloženě mě ten člověk jako zabarikádoval cestu, že jsem nemohl dál. Pane Horáče, říkáte člověk, byl to muž nebo žena? Nespomenete si? Ne, nepoznal jsem to. Teď mě nebylo moc vidět. Ta postava vyběhla z auta. Pořád se ohlížela a je. Zda někdo od někud nejede, nebo co? Ne. Najednou se otevřeli dveře od auta a ten člověk mě vytáhl z auta. Nic neříkal. Mlčel. Nejednou se cítil, jak je něco strčil do oka. Potom do druhýho. Já myslím, že by to stačilo, pánové. Pojďte. Dobře, pane Goráči.
My si dovolíme přijít zase zítra. Třeba si přes noc na něco vzpomenete. V noci bude pan Goráč spát. Tak pojďte. Pojďte, děkuju. Pojďte. Pane Goráči. Jsem doktorka Kellerová, psycholožka. To nejhorší máte za sebou, nebojte se. Postaráme se o vás. Paní primářky, byl bych rád, kdybyste mě informovali o všem, co se toho případu bude týkat. Ano. Děkuju. Naschle. Je to už třetí napadení. Ty případy vypadají jak z nějakého hororu. Vybírá si řidiče, kteří jedou rychle, ale proč jim vypíchne oči? Asi proto, aby už nikdy nemohli řídit. Ten pachatel nechce vraždit. Řekla bych, že se mstí. Dobrý den, paní Macháčková. Co tady děláte? Já tady na vás čekám. Já jsem vás chtěla poprosit, jestli byste nemohla jít k nám domů. K vám domů? Proč? Chtěla bych, abyste promluvila s mým manželem a nějak mu pomohla od toho stesku. Já vím, že už to nikdy nebude jako dřív, ale já bych chtěla, aby se aspoň vrátil do našeho společného života. Paní Macháčková, ale... My normálně k pacientům domů nechodíme. To jsem vám přece říkala. Já vím. Manžel je asi v ložnici, tak já tam za ním půjdu. Zatím se posaďte v obýváku. Dobře. Promiňte, paní doktorko, ale on tvrdě spí. Asi si vzal nějaký prášky na spaní, nebo já nevím. Prostě ho nemůžu zbudit. Jo, pardon. No, ahoj. Aha. Promiňte. To byly rodiče, já tam mám ještě malou, tak budu muset za ní, to asi slyšíte. Tak si... Promiňte, že to dneska nevyšlo, já se vám omlouvám. To je v pořádku. Naschledanou. Naschledanou. Ty myslíš, že to dělá on? To já nevím. Já přece nemůžu nikoho obvinovat. No tak obvinovat, já neříkám zrovna obvinovat. Ale když už máš takový podezření, tak to musíš nějak řešit.
Prosím tě, bude to řešit a akorát s tím bude mít problém. Sama nám říkala, jaký ten ředitel teďka hlídá. Ředitel s tím nemá nic společného, mami. No, vem si. Co kdyby ten chlap zase někoho napadl? Tak co? 2 hodiny byl na hřbitově a pak jel domů. Připadala jsem si jako policajt. Pojď sem, ty policajtko moje. Tady musíš být úplně zmrzlá, ruce máš a klet. Hodem se pojď ohřát, pojď. Kolega Landa se tedy vrací za týden a vy byste mohla na tu stáž odjet 3. Dobře, děkuji. To je všechno. Děkuji vám. Paní primářko, můžu s vámi ještě něco probrat? Jistě. Kdy zase půjdeme na večeři? Pane kolego, já se s vámi začínám tak trochu trápit. A kdybyste viděla, jak se s vámi trápím já, tedy jak se vámi trápím. Mimochodem, pokud tady pan kolega Landa příští týden nebude, tak to tady budeme sami dva. Promiňte.
Kellerová. Paní primářko, chtěla jsem vám jen říct, že pan Goráč si ještě vzpomněl, že ten člověk, co ho napadl, měl na krku stříbrnýho delfína, který se mu ve tmě třpitil. Dobře, děkuju. Naschle. Prosím. Láďo? To už jede, chlapi. Tam jdem. V odpoledních hodinách byl dopaden 42-letý muž, který je veřejnosti znám jako duch silnic. Tajemný řidič, který napadal na silnicích řidiče rychle jedoucích vozů. Paní primářko, jsem i pan ředitel. Jak dlouho tady chtějí obtěžovat? Obtěžovat. Budu tady, dokud ho nevyslechnou. Tohle to je absurdní. Celý ten případ je absurdní. Ano. Pacient je v těžkém stavu a je v šoku. Nemohou ho teď vyslýchat. Chovejte se jako profesionálka, paní primářko. Vy se chovejte jako profesionál, pane řediteli. A odveďte ty policisty odsud pryč. Pacient potřebuje klid. Pane Macháčku, spíte? Můžu dál? Jsem doktorka Kellerová. Můžu se posadit? Chtěla bych vám položit pár otázek. Proč? Už tady byla policie. Já jsem všechno řekl. Zeptejte se jich.
Ale já nejsem od policie. Jsem tady proto, abych vám pomohla. Ten člověk mi vzal všechno. Všechno, co jsem měl, všechno, co mi v životě záleželo. Jo. Já nemám nic. Nic. Jsem jenom vrah. Nic jiného než vrah. Já myslím, že jste nepřišel o všechno. Máte přece manželku. Krásnou dcerku. Milují vás. Těší se na vás. Chtějí s vámi prožívat každý okamžik. A nejste vrah. Proč jste to udělal? Proč jste měl potřebu těm řidičům ublížit? Doktorko, já jsem nechtěl. Já jsem musel. Teď bude váš manžel u nás a budeme čekat, kdy začne soud. Neodvezou ho do nějaké vězeňské nemocnice? Ne, ne. Je to náš pacient. Je to nemocný člověk. Utrpěl těžký šok, ale myslím, že se to dá léčit. Paní Machačková, on teď potřebuje vaši podporu. O ostatní se pokusíme postarat my, ale měla byste vědět, že to není zločinec. Paní primářko, a co bude dál? Mluvila jsem s lidmi od policie. Váš muž těžce ublížil třem lidem. Záleží teď na soudu, jak přihlédne k jeho zdravotnímu stavu. Ten bude řešit lékařské konzilium a potom se uvidí, co bude dál. Dál. No, já nejsem soudce. Nedokážu odhadnout, jak se to bude řešit, ale myslím si, že... Snad bych řekla, že předpokládám, že vzhledem k posttraumatickému... Paní doktorko, vy nemáte vůbec tušení, jakýmu jsme vystaveni tlaku. Lidi v domě si pořád něco šuškají. Zaplať Bůh, že je dcera ještě mimino. Když syn zemřel, tak stáli lidi při nás. Ale teď nikdo neví, co si má myslet. Moje rodina dokonce chce, abych se manžela zřekla. Paní Macháčková, já to chápu, ale myslím, že váš manžel teď potřebuje hlavně vaši pomoc. Potřebuje cítit, že mu věříte, že při něm stojíte. Zajděte za ním. Vileme? Ahoj, Lidie. Ahoj. Jestli jdeš kvůli tomu rozvodu, tak já jsem si to nerozmyslela. Já vím. Ty ale nevíš, co se stalo. Co se stalo? Martin je v nemocnici v umělým spánku. Zranil se na lyžích. Byli za tebou, nenašli tě tam. Já jsem mluvil včera s policií. Dokud bude v tomhle stavu, zůstane v Rakousku. Já se bojím se o něj. Moc se o něj bojím. Já nevím, co bude dál. Čumáčko. Ahoj, mami. Co tu tak stojíš? Pojď. Máš to těžký, ne? No. Tak co? Co? Pozval jsi ji na večeři. Koho?
primářku. To víš, že jsem jí pozval. A? No, kdy? Zatím nic. Jak mě? Mami, to jde pomalu. Zavolej ji teď. Maminko, prosím tě, teď jsem přišel, já jsem strašně unavený. Jo. Já se jí zeptám zítra v práci, stačí? Pojď. Co mám dělat teď? Nic. To už není tvoje věc. Přece on už není tvůj manžel. Ale je to můj manžel. Já jsem jenom podala žádost o rozvod, jinak jsme pořád svůj. No dobře, ale on už s tebou nechtěl být. A ty s ním taky ne. Liduško, že ne? Primářkou jsem domluvený, v pondělí tě tam uvedu. Osobně. A máš pro mě nějaký konkrétní úkol hned na začátek? Pozorovat, pozorovat, pozorovat. Sledovat, zase pozorovat a nejlépe zapisovat. Nemá na oddělení doktory. Má jich tam málo. S většinou z nich se ani nebaví. Není oblíbená. Je drzá, spupná. A jediný, na co sází, je ta její tvářička. A tu máš taky. Snad ano. Lucko, jen dva doktoři mě nepodpořili ve volbě ředitele nemocnice. Vančurát je takový starý, se kterým zacvičím velmi rychle. Kamarád mé tchyně. A ona. A já chci, aby si uvědomila, že neodhadla situaci. Neodhadla. Jen ať se zapotí, paní primář.